a hned potom vypukne vaše pásmo, takže si ho klidně představte a uveďte se. Natěšená jako každý rok, taky tady máme teda hodně zástupců, hodně našich klientů, uživatelů, jejich rodinných příslušníků, rodičů, hodně zaměstnanců, takže mateří douška je připravená a jak slyšíte, můžeme začít. Jdeme na to, začneme, mateří douško vzhůru na pódium, Peťo, připrav se, hrajeme.